Ale jejda, kde bych takový věci mohl sehnat, Šťávo? No, máš kliku, protože starý Šťáva ti jistí záda. Vemu tě k týpkovi, co šije hadry pro mě. Tenhle chlap vpíchne každému pořádnému pasákovi hadry na míru. Pan Trepka. Šťáva, můj člověk, co pak tě ke mně přivádí? Potřebuju oháknout mladýho, aby byl jak ze žurnálu. Chci mít ten nejlepší vohos na světě. Krucifix, to máš kliku, že jsi přišel za mnou. Mám všechno od psychedelických motýlků až po výsadkářský bojový kombinézy. Budeš vypadat jako za milion babek. A co tyhle křápy? Měl bys je v mý velikosti? Proč si nezajdeš do Zverimexu, ty šmejde? Je tady vedle v ulici. Já bych chtěl schodit, neměl bys něco na sport? Neprodávám ti hadry, abys je máčel v potu, ty hovado. Dej na mě, tenhle Trepka je pasácký návrhář číslo 1. A abys viděl, že brácha nekecá, koukni se do mý módní křišťálový koule. Páni, tyjo. Koukni, jaký styl měl tříkoulovej čára. Spíchnu jsem mu sáčko a klobouk, na kterým mohl nosit živý popice. Možná jsi slyšel o velkým hráči Klejovi. Dodal jsem mu neviditelný oblek, aby nebyl tak nápadný. A slavný siamský pasáci po mně chtěli něco na hlavy. Navrhnul jsem pro ně speciálně prodloužený šátek s uzlíčkem. Tak se mi o něj postarej, Trepko. Hoď ho do gala, ať má dobrý start. Sypiš, Šťávo. Když jsme u startu, neměl by si startku? Tak jdem na věc, mladý muži.